Ahoj, já jsem Filip Štafa a řeknu vám něco o TLS. Jak jsem se k tomu dostal, bylo, že jsem se kdysi bavil s jedním člověkem a ten říkal, že teda si vyvíjí nějaký vlastní komunikační protokol, tak jsem začal jako zjišťovat proč. A nějak tak říkal, že TLS nevěří, že jsou tam nějaký problémy, že se to dá downgradovat, že jsou na to různé kroky a že i ty verze, jako co jsou, tak i když možná jsou teďka v pohodě, tak se časem najde nějaký problém a protože vlastně TLS by nikdo neměl používat. Když to používá Google, Facebook, prostě všechny banky, tak vlastně všichni to dělají špatně. A co si slibuju této přednášky je, že konečně se to uzavře pro mě, protože od té doby pořád jako přemýšlím, jak je to možné. Vážně je TLS tak špatný, nebo vážně někoho může napadnout, že napíše líp protokoly na komunikaci než pro celý zbytek světa. A tady bych vám teda chtěl ukázat něco, co jsem zjistil. A doufám, že vám to jako pomůže. Takže TLS je Transport Layer Security a slouží to na soukromí, to znamená, aby vaše zprávy nemohl někdo číst, slouží to na autentikaci stran, typicky, abyste zjistili, jestli komunikujete se správným serverem nebo jestli je to nějaký útočník, a na integritu zpráv, to znamená, aby se zjistili, jestli ta zpráva nebyla někým změněna. Yeah. Tak, co se týká toho, jak se to do jaké vrstvy komunikace se to umisťuje, tak je to pátá vrstva, je to nadtransportní a většinou to běží na TCP, ale může to běžet i nad libovolným jiným nějakým garantovaným systémem doručování. Tak, co se týká verzí, tak nejprve vzniklo SSL, to bylo Socket Secure Layer, a to bylo někdy v minulém století a už by se to ani nemělo používat, protože SSL je obecně prolomený, jsou tam šifry, které nedávají smysl a pak se dostaneme k tomu, jako co všechno to může způsobovat. A později vznikly verze TLS, teďka máme nově verze TLS 1.3, co je na ní zajímavého. A jak tam ukazuje ten end of life, tak pro TLS 1.0 a TLS 1.1, tak jsou to verze, které by se měly přestat, které přestanou prohlížeče podporovat někdy v příštím, myslím, že dubnu nebo březnu. Takže pokud vaše stránka nepodporuje TLS 1.2, tak byste to měli co nejdřív opravit. Tak jak jsem říkal, SSL 2 a 3, tak obsahuje to špatné šifry a co se dělo dřív je, že pokud prohlížeč i server podporoval SSL, tak bylo možné, i když podporoval i TLS, tak bylo možné downgradovat na SSL a to je něco, co se dá relativně jednoduše prolomit. TLS 1 to vlastně bylo relativně podobné SSL, ale protože to bylo byly tam dostatečně velký rozdíly na to, aby to přejmenovali. A v současné době obsahují nějaké šifry, které nejsou úplně bezpečné a je tam hlavně problém s ASCBC, což je jeden z modů symetrické šifry a je to něco, co se strašně blbě programuje a obecně se to nedoporučuje používat. A tady v té verzi to vedlo k nějakým útokům, které byly i realistický. A pokud používáte platební, pokud máte, musíte být PCI compliant, protože pracujete s nějakýma s kreditními kartama, tak byste to už tak rok neměli používat, jsou tam docela velké pokuty. TLS 1.1, tam bylo pár malých zlepšení, hlavně tam byly nějaké opravy na to, co v TLS 1.0 hodně nefungovalo. TLS 1.2, tam jsou nové módy šifrování, které jsou mnohem bezpečnější a zase tam odstranili nějaké šifry, které nebyly úplně dobré. A pokud používáte HTTP 2, tak to má jako požadavek minimum TLS 1.2. Tak. Loni vzniklo TLS 1.3, což je velký rewrite. Vlastně to s těma původníma skoro souvisí to, ale hodně se to liší. Co se dělo u těch původních šifr, bylo to, že tam vlastně ta komunikace o tom, jaká šifra se bude používat, tak tam bylo strašně možností a v bezpečnosti vlastně nechcete lidem dávat možnosti, chcete prostě říct, tohle je bezpečný, tohle to používejte a proto tady jsou asi tři podporované šifry a to stačí. Co je zajímavé pro vojáře je to, že je to mnohem rychlejší. Potom si ukážeme, jak vypadá ten handshake, ale je obecně o jednu operaci rychlejší a má to i možnost, říká se tomu zero round trip continuation a co to vlastně znamená, je, že když jste s nějakým serverem udělali spojení, tak jste schopný to spojení jakoby obnovit a bez jakékoliv overheadu. Pošlete rovnou zašifrovaný data pomocí nějakého klíče a server s tím je schopný pracovat. Takže to je vlastně stejně rychlý, jako když používáte HTTP. Jsou tam nějaké komplikace trochu, ale to většinou řeší ty providři a ten zero round trip, tak ten je podporovaný
Zatím málo, ale nejspíš se to bude, nejspíš se to rozšíří. Tak, tady mám tabulku toho, jak moc jsou tyhle ty standardy podporované, tak TLS 1.1 podporují v zásadě všichni a ty, co to nepodporují, to nebudou podporovat nikdy. TLS 1.2 je víceméně to samý, je tam, liší se to asi o 500%, nebyl jsem schopný vykoukat, kde to bylo. Možná to je nějaká zaokrouhlovací chyba. TLS 1.3, co se týká prohlížečů, tak všechny Evergreen to podporují, Internet Explorer to podporovat asi už nikdy nebude. A pokud teda byste řešili TLS 1.3, tak problém asi budete mít spíš na straně nějakých aplikací, protože do těch se to teprve musí dostat a ty lidi zase tak často neupdatejou. Například, když programujete v Node, tak TLS 1.3 je od Node 12, v 10 je to potřeba s nějakými speciálními přepínačema. Tady jsou statistiky toho, jak jsou podporované tyhle šifry jednotlivýma stránkama. Takže je vidět, že většina stránek podporuje TLS 1.2, pár ještě podporuje TLS 3 a 2. To jsou zase takové stránky, které asi nikdo už nikdy neaktualizuje. A TLS 1.3 začíná růst a podpora. Co se to týká, tak Amazon TLS 1.3 ještě nepodporuje, protože vlastně všichni velký hráči si napsali svoji vlastní implementaci TLS. Google má vlastní, Facebook má vlastní, Amazon má vlastní a OpenSSL vlastně nevím pomalu, kdo používá, ale i když je to jakoby ten základ. A proto pokud používáte Amazon, tak budete muset ještě chvíli počkat, než to budete moct povolit. Tak, jak to vypadá v prohlížeči, je, že máte takhle ten úžasný zelený zámeček, který říká, že to je bezpečný. Když to rozkliknete, tak se můžete dostat na informaci o certifikátu. A když to rozkliknete ještě víc, tak se dozvíte konkrétní informaci o tom, jak je to vlastně zašifrovaný. Tuší někdo, co tenhle ten text znamená, ten se v rámečku? Jo, vlastně je to první, je TLS. Dává se to tam prostě, aby bylo vidět, že je to TLS, ale žádnou moc informační hodnotu to nemá. A ta první část ECDHRSA to slouží, to je šifra, která popisuje, jak se má navázat spojení pro výměnu symetrického klíče. Jak si říkal, tak ECDH to jsou elektrický ephemeral, Diffie-Hellman. Prostě je to protokol na forward secrecy a RSA potom slouží na autentikaci serveru. Alternativou, co se používá dost často, jsou elektrické křivky i na místo toho RSA. Zase to je něco, co Amazon moc nepodporuje. Tak ta další část AS120GCM, to je potom symetrická šifra. Vlastně, co se děje v TLS je, že na začátku se vymění klíče, to je pomocí asymetrické šifry, což je vlastně jediný způsob, jak to udělat, a potom se komunikuje normálně symetrickou šifrou, která je mnohem rychlejší. V tomto případě je to AS z nějaký verze, která je dobrá. A poslední je potom integrita zprávy, to znamená na kontrolu, jestli ta zpráva byla nebo nebyla změněna, a na to se používá zase tady v tom případě SH256. Tak, co se týká handshakeu, to znamená toho, jak vlastně dojde k navázání TLS spojení. Tak, klient na začátku pošle zprávu hello, server pošle server hello, certifikát, a klient potom začne generovat klíč a server dogeneruje šifru a pak začíná komunikace. Takže vlastně, když se na to podíváte, tak tady jsou potřeba dva round tripy na to, aby se vůbec začalo, než se začne dít HTTP. Plus ještě, co tady není vidět, je, že na začátku potřebujete další round trip na to, abyste vlastně navázali vůbec TCP spojení. Když se na to podíváte, tak vlastně ty první čtyři kroky by se teoreticky daly smrsnout do jednoho. A to je přesně to, co se stalo v TLS 1.3, kde klient pošle zprávu, předpokládá, že tím, že tam je méně možností, tak se dá odhadnout, že ten server asi přistoupí na to, jak se bude komunikovat, a server potom jenom dopočítá potřebný data, pošle klientovi certifikát a potom už může fungovat normální komunikace. Takže je tam výrazný zrychlení, zvlášť pokud používáte, třeba se lidi připojou třeba z mobilu, kde ta latence je velká. Co se týká útoků, to byl ten hlavní důvod, proč jsem to studoval, tak je tam downgrade attack. Problém, když klient i server podporovali SSL, byl v tom, že útočník byl schopný jakoby injectnout zprávu, že server nepodporuje TLS, a prohlížeče proto mohli jít až na SSL a to se dalo odposlouchávat. Co se týká TLS samotného, tak je možný downgradeovat tu verzi TLS, ale není možný už klientovi podvrhnout, jakou šifru bude používat. U SSL šlo podvrhnout, jaká šifra se bude používat, takže se tam dalo vybrat, že se použije nějaká nebezpečná, jaký
která vlastně se dá dost jednoduše prolomit. A co ještě existuje, je, že pokud náhodou že v rámci té zprávy se může poslat informace o tom, že server teda říká, jo, budeme se bavit pomocí TLS 1.0, ale se podporuje 1.2 a tohle to umožňuje potom jakoby identifikovat, že vlastně někdo se pokouší to spojení napadnout. No, co se týká důsledků, tak TLS 1.0 je to prakticky bezpečný. Nejsou na to, je pár útoků, ale jsou jako téměř nerealistický a to něco, kde vás spíš ten útočník napadne nějakou jednodušší metodou. Je potřeba nepodporovat SSL, protože to je riziko pro všechny. Je potřeba podporovat TLS 1.2, protože za chvíli prohlížeče ho přestanou podporovat nižší verze. A pokud můžete, tak TLS 1.3 vám pomůže, protože je rychlejší. Tady mám nějaký linky SSL Labs, / SSL Test, tam si můžete vyzkoušet, co vaše stránka podporuje, uvidíte tam rozpad, jaký verze TLS, jaký šifry jsou podporovaný, vám to tam ukáže hezky zeleně, červeně, co je dobrý, co je špatný. A pokud vás zajímá víc o TLS, tak asi nejzajímavější zdroje jsem našel na Cloudflare, tam mají hodně pěkný informace o tom, jak to funguje. Tak, omlouvám se za přetažení a jestli máte ještě nějaké dotazy.